welcome to another day of our vocabulary challenge. Pokud správně počítám, tak nastává další týden. Vy již máte za sebou opakování ve dne 14. Jenom v úvodu řeknu, děkuji těm, kteří s námi komunikují, kteří vyjadřují nějaké jako své komentáře, pocity, dávají příkladové věty a hlavně bych chtěla poděkovat za důvěru, že jste si právě na novou slovní zásobu vybrali English Spot Premium Club a mě a Andy jako takové průvodkyně. V našem dalším dni začínáme přídavným jménem overwhelming. Overwhelming je velmi zvláštní slovíčko. Všimněte si, jak se píše, takže pozor, zdůrazňuji tady výslovnost, tedy ještě jednou overwhelming. A v překladu to bude znamenat, má to trošičku více emocí, takže popíšu. Když je něčeho příliš, když je to na vás až moc, když máte pocit, že se z toho zblázníte, kdy vám to přerůstá přes hlavu, tak byste to označili slovíčkem overwhelming, což můžeme přeložit třeba ještě také jako ohromující, kdy to může být opravdu jako až se vám tají dech, ale také velice negativně ohromující, až vás to jako udivuje. Může to být také překlad nepřekonatelný, anebo také si můžeme říct ještě význam zdrcující. Je to tak ohromující, až vás to zdrcuje. Má to spíše negativní podton, myslím v tom slova smyslu, že vám to opravdu přerůstá přes hlavu. Příkladová věta. Speaking in front of the audience can be overwhelming. Mluvení před nějakým publikem může být opravdu, řekněme, nepřekonatelné. Nebo jednoduše řečeno, může to být až moc. Pro někoho to opravdu ho to může jako dusit, stresovat, takže si řekne, tohle já nedám, jako na mě je to moc. Takže overwhelming. The next one is a verb a další je sloveso. Myslím, že u těch sloves už jste si zvykli, že vám také říkáme, jak se časují. Takže máme tady sloveso to pass out. To pass out znamená v překladu omdlít. A je to pravidelné sloveso, to znamená, že nechám tam to out a jen vyčasuji to pass, tedy past. Takže minulý čas by byl passed out, jako s tím E a D. Příkladová věta. My uncle has a very low blood pressure. Therefore, when he doesn't eat, he might pass out. Můj strýc má velmi nízký krevní tlak, takže když někdy nejí, tak může omdlít. Jo, že se to dostane do toho stavu, kdy mu je opravdu špatně. Takže ještě jednou sloveso to pass out, omdlít. Další bude, the next one is a noun. Další je podstatné jméno, a miracle. A miracle. To velmi nádherné slovo, myslím si, že zní opravdu hezky. Píše se miracle a znamená to zázrak. Tady nemáme co jiného řešit. Význam zázrak. Sledujte příkladovou větu. Amy couldn't have children for a really long time. Now she has twins. That's a miracle. Amy nemohla mít dlouho děti, teď má dvojčata. Je to opravdu zázrak. Takže ještě jednou podstatné jméno miracle. Další bude přídavné jméno, vlastně takový mix přídavného jména a podstatného. Pojďme na slovíčko poš. Sledujte prosím, jak se píše. Tady strávím nějakou chvíli vysvětlování. Poš, a na to jsem narazila hlavně v Británii. Tohleto slovíčko jsem úplně v Americe neznala a vysvětlím, co se ním myslí. Když označím něco poš, tak říkám, že je to noble. Když to řeknu o lidech, v negativním slova smyslu, tak tím vlastně říkám, no oni jsou takový noble, oni mají nos nahoru. Takže záleží na té intonaci a na tom mém kontextu. A právě když jsem žila na severu, tak tam jsem slychávala hodně, no v Londýně oni mají posh English, jako takovou tu noble, takovou tu shakespeareskou, takovou tu správnou. A oni tím jakoby pohrdali. Takže většinou to posh opravdu je to v tom smyslu, že ten někdo má nos nahoru, buď já si to myslím, nebo já to tak vnímám, anebo nemusí mít. Je to o mém vztahu k věcem, které jsou noble. A tady řeknu. Pro někoho luxusní restaurace s jídlem za 5000 korun, řeknu jeden chod, je naprosto běžný standard, mají to rádi, takže by řekli, to je super. Pro někoho tím ohrne nos a řekne, proč bych tady měla utrácet 5000 za jeden pokrm, můžu za to jet, já nevím, na výlet, nebo si můžu koupit něco jiného, nebo šetřit. Takže by takovýhle člověk mohl říci, no tam chodí jenom ti noble. A na to by se použilo to slovíčko poš. Takže příkladová věta.
The prices of these meals are crazy. This is a very posh restaurant. Ceny za tato jídla jsou naprosto bláznivé. Tohle je fakt jako noble restaurace. Ale zase, můžu to říci jenom tak, že řeknu posh restaurant ve smyslu, no jasně jsou noble, takže platí, anebo to řeknu jako ta no jo, no, to je ta noble restaurace. Jo, takže zase záleží, jak to řeknu, ale většinou je to ten druhý scénář. And the last one is verb. A poslední je sloveso. To loosen up. To loosen up. My jsme se už bavili, potroufám si říct v jiné výzvě o tom, že loose je takový jako volný, takové ty oversize haleny, ale sloveso to loosen up znamená doslova uvolnit se, tak jako vydechnout. Kdy třeba v tanci mi může trenér říct, prosím tě, jako loosen up, trošku se uvolní, aby to šlo s tím tělem, tak já můžu mít jako velmi náročný den, takže mi třeba manžel řekne, tady máš skleničku vína, jako try to loosen up, se tak jako trošičku uvolnit, jo, fyzicky i v té hlavě. Tady to máte na spod příkladovou větu. He always spends 20 minutes loosening up before he goes for a run. On vždycky tráví nějakých 20 minut takovým jako uvolňováním ve smyslu protahováním. Jo, nemusí to být jenom, že si lehnu na gauč, ale opravdu, že jako uvolní to tělo, než jde běhat. Je to taková nějaká jako jeho rutina. Takže sloveso uvolnit se, ať už fyzicky nebo v té hlavě, ale hlavně fyzicky je to loosen up. Z toho je to loose, že něco je takové jako hodně mi volné, pak třeba na věci. Tím je také myšleno, když jste nervózní, že vám někdo doporučí, ty prosím tě jako calm down, try to loosen up, zkus se sklidnit, zkus se jako uvolnit, takže to není jen fyzicky, ale je to myšleno i třeba na ty moje nervy, se sklidnit. So, that is all, the end of day 16. Máme tady konec dne 16. Jak už vidíte, tak ta výzva už nějak jako pluje. Už si myslím, že teď, kdo vydržel až do této chvíle, tak už má nějaký minimálně zvyk, minimálně má chuť to dokončit, protože už je přeci jen za nějakou více polovinou, už v té druhé než v té první. Takže za mě, za Andy velice děkujeme. Have a good day.